Tak, tak. Dneska zase opět na Jaroši s Kukínkem. Tak. Teď tady z Tradovi dneska jsme dovezli další část do expozice, takže Lukášku můžete poprosit jako pomocníka. Tak, otevřeme kufr. A máme tady dva krásné polní telefony. Udržíš to, Luky? Opatrně, ať to nerozbiješ. Tak. A odemřeme do bunkru. Je to těžké? Takže se opět další nové hračky, které půjdou dolů do výstavky. Jedná se o polní telefony TP25, které určitě potěší z Tradu jak jo. Zvládneš se ze schodu? Pomalu ale. Mám ti pomoct? Jo. Tak kde vezmu jeden? Tak. A ty tam jeden. Je to těžký, ale kus neřek. Tady tam není teďka jednu. Takže telefony TP25. Kdo byl na vojně pozná. Byl to dar domů za oknem na Jaroše. Tak. Zvládneš tam zanést Tradovi? Jo. Tak odbočíme doleva. Tak, tady máme sál, kde teď vzniká čerstvě expozice telefonu. Tak, koukej, to správně položil. A vysílaček, který nám tady sbírá z Trada. Kdyby se náhodou našel někdo, komu se něco doma valí a chtěl by to darovat našemu muzeu, od vysílaček až po telefon, tak budeme za to rádi. Teď to bude tady vznikající expozice, která tady je. Ano. Bylo to těžký? Jo. No, se zarychal, že? Jo. No, Lukášek si dneska půjčil moji bluzu. Trošičku je velká. No, tak aspoň vidíte, že tady prostě to je makačka, že, Lukine? Jo. Tak jo, takže dávejte lajky, Dajky. ať můžeme točit A může točit. a můžeme zase zavádět další videa. Tak Můžete řekni. si další video. Tak řekni čau. Čau.